Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na ten krásný kousek od společnosti Kizlyar Supreme. Jmenuje se Feldjäger, jdeme na to. První věc, kterou vám dneska řeknu, je, že kolem mě tady nějaká paní trénuje psy, takže možná uslyšíte drobný pískání, doufám, že vás to nebude úplně rušit. Pokusím se to odstranit v postprodukci, ale úplně nevím, jak to bude, protože ten pes jí moc neposlouchá. Nicméně dneska tedy Feldjäger od společnosti Kizlyar Supreme. Jedná se o ruskou společnost a ten nůž konkrétně vznikl na základě speciální objednávky nožů hlavním centrem pro speciální vztahy, což je vlastně obor, který se v Rusku zabývá převozem, přepravou citlivého materiálu, ať už peněz, státního zlata, nebo nejspíš třeba i nějaký munice, střeliva a tak dál. A zkrátka vždycky je tam ochranka, nebo vždycky je ten ozbrojená eskorta, která zkrátka si řekla, že chce nějaký pořádný nůž, a tak právě vzniknul nůž Feldjäger. Ten název vlastně vzniknul na základě kurýrů, který poprvé se objevili v Prusku v roce 1742 a je to složenina Feld a Jäger, kde Feld je pole a Jäger je potom lovec, myslivec, nebo přeneseně se dá použít i jako střelec. Tak ale dost už bylo těch řečí o tom, jak to vzniklo. Pojďme se podívat, co tady vlastně v ruce mám. Ten pěkný nůž dostanete v hezkým takovýmhle polymerovým pouzdru, který je z části tkanej a vnitřek je vlastně udělaný z tvrzeného polymeru. Máme tady možnost připnutí na moléčko, máme tady možnost zavěšení na opasek a dole máme potom takovejhle parakord, nebo respektive takový nylonový vlanko, to vám potom řeknu, k čemu vlastně slouží. Líbí se mi, že tady zároveň mám vlastně i ten modrý znak, což je právě ten obor pro ten citlivý materiál, jak už jsem říkal před chviličkou, nechci se k tomu vracet. Jedna pojistka, klik a následně vytáhneme ten nůž. Ten nůž je opravdu moc pěkný. Čepel je vzata z modelu Maximus, což je vlastně nejúspěšnější model společnosti Kizlyar Supreme a jak je vidět, tak není ani moc čemu se divit. Zkrátka vypadá to moc pěkně. Kromě toho, že vlastně vzali z toho tu čepel, tak tam přidali i zoubky, které potom mají sloužit pochopitelně na přeřezávání nějakých pásů nebo něčeho podobného. Základní rozměry. Celková délka je 284 mm, 152 mm čepel, 132 mm má potom ta rukojeť, co si myslím, že je úplně dostačující. Možná tam je ještě nějaký ten prostor navíc. Čepel je v tomto případě udělaná z AUS 8, což je super materiál, je to relativně cenově dostupný materiál, taky díky tomu může ten nůž stát nějakých 3290 korun, 3300 korun, ale zároveň je to odolný materiál, který se kalí někam na 56-57 HRC, takže to můžete dobrušovat úplně v pohodě sami a je velice odolný vůči korozi, protože to je samozřejmě nerezovka. Osobně jsem měl pár nožů z AUS 8 a nikdy jsem k ním neměl žádný výhrady. Povrchová úprava je potom Tactical Stonewash, což je trošičku tmavší než standardní Stonewash. Krásně to k tomu ladí, neodráží to vlastně žádný odlesky, což je super a je to takový pěkný straightback lomeno spear point. Máme tady potom na konci takovou křivku dolů a tahle hranka, kterou vidíte tady, tak to je reálně dvojitý ostří, takže dvojitá čepel, dvojitá fazeta, jedna ze spoda a jedna takováhle krátká, dejme tomu centimetr ze zhora. Líbí se mi to odlehčení, pěkně to vypadá a zároveň otvor tady na té čepeli. Další máme na záštitě a poslední máme tady vlastně vzadu u té úderné hrany. Ty otvory slouží potom v kombinaci právě s tím lankem, že si to můžete přetvořit na jakýsi kopí a používat to i pro tyhle účely, což samozřejmě můžete, ale taky nemusíte. Moc se mi líbí, jakým způsobem je ta čepel udělaná. Máme tady šířku nějakých 4,75 mm a výšku nějakých 31 mm, což si myslím, že je naprosto ideální. Když se pak podíváme, máme tady pěknou záštitu, díky který nám opravdu ten nůž nesklouzne, což je super, ale samozřejmě i v kombinaci potom s tou rukojetí. Rukojeť je udělaná z materiálu Kraton, což je velice odolný polymer, který zároveň má opravdu moc pěkný odpor vůči ruce, takže se nemusíte bát, že by vám to někde vyklouzlo. Co se týče toho tvarování té rukojeti, je to hezký, anatomický, tady jsou takový zářezy, takže 3D tvarování, zároveň tady máme jeden takovej mocný na ten ukazovák a když se to pak budeme chtít podívat, jak je to vyvážený, tak je to vlastně vyvážený přesně tam, kde ten ukazovák budete mít, takže díky tomu se s tím bude i krásně manipulovat. Zároveň nahoře vroubky, takže si můžu zapřít palec a potom tady mám tu údernou hranu
o kterou se dá taky zapřít palec, nicméně ta rukojeť, jak je vidět, tak je dělána na větší ruce v rukavicích. Moje ruce jsou střední bez rukavic, takže tady mám ještě 2 cm prostoru. No, co si o tomhle noži myslíte? Za mě s tou full tank konstrukcí, s tou čepelí z té AUS 8 a kompletně celou tou vizáží, je to opravdu moc povedený nůž, potom ještě s tím pouzdrem. Líbí se mi, kterým směrem tady Kisljar Supreme se vydal a jakým způsobem ty nože vlastně vypadají. Tak jo, přátelé, děkuju moc, tohle to byl Feldjäger od společnosti Kisljar Supreme na kanále Top Army Shopu. Kdyby se vám líbil, odkaz na něj jako vždycky nahoře fíčku, anebo dole v popisku tohle z toho videa. Mějte se krásně, díky moc a někdy příště. Ahoj.